stane. Včera jsem se náhodou na mě skočili nějako, že máš Snapchat, ne? Nejde používat Tesla Free, ale v podstatě random prostě lidi dělám desetkou, který si můžeš přidávat. Tak jsem to udělal a pak najel zpráva nějaká, jestli chci prostě nůž za 500 000. Jsem si říkal, že to je business prostě, to je 16 letá holka. Já veď. No tak jsem to poslal, veď, ale jakoby...